Václav Michalský, Estomihy, část druhá, citát. Cizí duše jako mláza z Břesku, Georgi Ivanov. Kapitola 11. V mládí tyto úvahy nenapadaly, ale ve zralých letech, když Alexandra Alexandrovna vdávala dceru Jekaterinu, se jednou zamyslela nad tím, že muži se žení, ale děvčata se vdávají ze vzájemné horoucí lásky a vědomě dobré vůle docela zřídka. Mnohem častěji bývají před svatebním opojení obklíčení desítkami jevů jako vlk uštvaný červenými praporky, který nemá kam utéci, kromě možnosti běžet do speciálně připravené propusti, kde je čeká přepitá společnost s jucháním a povzbudivými výkřiky Gorko. Zhruba takto to má většina, ale poznání přichází zpravidla po letech. I když občas jsou ženich s nevěstou připraveni zdrhnout od tabule, ale podobné skandály se stávají zřídka. Obvykle neutíkají, sedí v čele jako v letargickém snu a na určený výkřik Gorko poslušně nastavují otupilé rty. Nyní, ve třetím tisíciletí po narození Krista, si děvčata berou boyfriendy, nebo, jak jim říkala Alexandra Alexandrovna, studijně tréninkové muže. Tyhle párečky žijí, jak sami říkají, v občanském svazku, ačkoliv občanský a církevní svazek se liší v podstatě tím, že páry nejsou oddány v kostele, ale zaregistrovány na matrice. Pokud je to na západě, pak na radnici, ale boyfriendství je jen soužití. Dříve říkali, že spolu chodí, ale teď je to proto, že se trénují na manželství. Dříve se mělo za to, že pokud žena nemá zákonného muže, nikdo si ji nevšímá, ale dneska je jen svobodná. I když, jak si Alexandra Alexandrovna myslela, tato svoboda, kromě absolutní nezodpovědnosti pro muže, nic nenese a nést nemůže. Je, a to především, škodlivá pro samotné muže, poněvadž oslabuje jejich životaschopnost a vede k degradaci. Jako specialista Alexandra Alexandrovna znala statistiky dětské porodnosti a dětského vývoje. Z toho důvodu věděla, že každé třetí dítě v západní Evropě, USA a Rusku vyrůstá bez otce. I když je tatíček živ a zdráv, je v lepším případě ve stavu tatínka návštěvníka. To je nejsmutnější plod boyfriendství. Samozřejmě, že tito chlapci přátelé zvyklí na mama hotel se tím nemusí vzrušovat, ale ti, kdo se chtějí stát skutečnými muži a mají ambice k plnocenému pokračování svého rodu, mají nad čím přemýšlet. A tenkrát, v létě 1947, poté, co ji mladší Gorunov dovezl k nástupišti stanice Semenovka a hned odjel vyložit příjemně vonící slunečnicové pokrutiny, osobní vlak, ke kterému tak spěchali, stanici proletěl. Dokonce ani nepřibrzdil, jen obdaroval Alexandru černým mazutovým závanem spod dutě klapajících kol, která se blízkala na slunci. Dívala se za vlakem ujíždějícím na Moskvu jako na navždy ztracenou naději, a její podvedená duše se naplňovala tupou bolestí. Až teď definitivně pochopila, jak rozumem, tak srdcem, že již není k čemu se upínat a Adam se jí nevrátí. Vlak, který se s každou minutou před očima zmenšoval, se zatím proměnil v tečku, ale poté i ta zmizela z dohledu. Rozplynula se na žloutlém a proměnlivém slunečním opadu horkého dne nad stepí, který byl k lidským ztrátám zcela lhostejný. Tečka na horizontu zmizela. Alexandra stále hleděla a hleděla ze všech sil, dokud se jí nezačala zdát Adamova tvář, lépe řečeno něco velmi podobného tváři, protože rysy viděla nejasné, jako skrz slzy. Cero, proč pláčeš? Kvůli vlaku? Čerhovém, to vyřešíme. Zjistila, že před ní stál ten samý opuchlý člověk s nemocnými ledvinami v nádržácké čepici, šedé košily s výložkami, tmavě modrých kalhotách s proužkem a sandály na bosé noze.
Ten samý, který při příjezdu do Semenovky poradil, jak se dostat autem do osady. Alexandra si přijela dlaněmi tváře. Skutečně byla ubrečená. To znamená, že plakala a necítila, že pláče. Stýčku, děcuku, promiňte. Alexandra si otřela slzy hřbety dlaní. Buďte zdráv. Buď zdráva, dcero. Šedou odulou tvář ozářil úsměv. Úzké světlé oči na několik sekund potemněly a dokonce se jakoby zvětšily. Ty si pamatuješ moje příjmení, jsi skvělá. Pamatuji si každého, kdo na mě byl hodný, odpověděla prostě a upřímně Alexandra. A měla si pravdu. Druhý den přivezla žena z Alexejevky babku z Nacharku, která mi řekla přesně to, co ty. Medvědice lékařská, kořen lékořice a lesních jahod. Pomohu ti dostat se do Moskvy. K večeru pojede speciální nákladní vlak a u nás v Semenovce se mění jich posádka za naší. A letí do Moskvy zeleným koridorem. Ráno tam budete. V naší semenovské směně je strojvůdce můj brácha a jeho pomocník můj syn Vítka. Schovají tě v tendru a dovezou, jak se patří. Náklad tak smrdí, že ho ve stanicích nestaví. Vozí síru od někud z Kaspické oblasti, z Turkmenistánu. Dříve to vozili po jiné větvi, ale teď jezdí tudy. Něco tam opravují, nebo co? Semenovka stála na kraji ruské stepy, vedle Ukrajiny, a to se nemohlo projevovat na mluvě jejich obyvatel, která byla docela zajímavě smíchaná. Například v děcukově řeči převažovala ruština a u někoho dalšího to bylo zase obráceně. V životě Alexandry Alexandrovny se nejednou stalo, že v těžkých podmínkách jí pomáhali náhodní lidé, se kterými vypadalo to tak, se jí cesta protnula jen proto, aby ji podpořili. Tito lidé se náhle objevili odnikud a poté, co jí prokázali věrnou službu, navždy zmizeli z jejího osudu. Celý život si každého z nich pamatovala. Byli pro ně jako znamení z hůry, jako vyslancího anděla strážného. Je hrozné vedro, půjdeme, dcero, půjdeme ke mně na stanice a posedíme, navrhl děcuk. Smraďoch přijede k večeru, půjdeme a posedíme v chládku. Ve staničních prostorách bylo chladno, jízdy za noc vystydly a zatím nenasály teplo nového dne. Nebe bylo vymetené, slunce svítilo naplno, horkem dýchal ještě slabý, suchý vítr z černých zemí a dokonce i nebe zešedlo vedrem. Všechno živé se dávno schovalo v norách a průrvách. Jen v tovární stanici, tam, kde vězni vykládali auta s pokrutinami, byl ještě pohyb, ale všechno ustrnulo, doslova stuhlo. Je, strýčku děcuku, najdete mi vědro, hadr a mýdlo? Zeptala se Alexandra, sotva přeletěla pohledem jeho malý zaprášený kabinet s podlahami, které měly skuliny a byly zčernalé od špíny. A k čemu ti to bude? No s vaším dovolením tu poklidím, vyženu mouchy a vy se zatím jděte projít, zvládnu to rychle. Kolko! Vykřikl děcuk někam do hlubiny budovy. Kolko, hadry, vědro a vodu, všechno sežeň a pomocí. Nejmladší z pěti děcukových synů, Kolka, chlapec, který vypadal na 12, se brzy objevil s plným vědrem čisté vody a potom přinesl hadra a koště a dokonce kousek tmavého domácího mýdla. Chlapec měl na sobě jen zašívané plátěné kalhoty. Kolja se překvapivě projevil jako zkušený pomocník a tak společně místnost skutečně vyčistili a vyhnali mouchy. Teďka říkal, že jste byla na frontě. Přimouřiv nedůvěřivě jasně šedé oči, zeptal se předtím, než začali uklízet. Byla, odpověděla krátce Alexandra. Z našich nebyl nikdo, jsme nádražáci, nám nedovolili jít na frontu. Teďka tím dodnes trpí. Nádražáci to je také fronta, takže to tvůj taťka prožívá zbytečně. Ať je to, jak je to, lidi byli na frontě, ale my ne, řekl zahalbeně Kolka. A co jsi dělal na frontě? Byla jsem asistent lékaře útočného batalionu námořní pěchoty.
Ty jo. Chlapcovi jasné oči se otevřely tak doširoka a začaly svítit, že bylo jasné, že ví, co je námořní pěchota. Po tomto rozhovoru jí šla práce od ruky. Kolka běžel pětkrát vylít špinavou vodu a přinášel čistou. Tak tohle si dám líbit, byl uchvácen Děcuk, když uviděl, jak dobře to v jeho pracovně vypadá. Dokonce si umyla i okno. Takhle čisté to nikdy nebylo. Nebyla jsem sama, to mi s Kolkou. Máte skvělého a chytrého kluka. Kolka? To je asi z těch skvěl na slunci. Kolka a pracant. A jaký? Fíha? No to fíha? Zasmála se Alexandra. Myslím, že je synde v otcových stopách. Ještě s Kolkovou pomocí umí podlahy v čekárně a pak mi přinese žebřík a kladivo z hřebíky a opravíme vývězku. Dobře, usmál se Děcuk a jeho odulá tvář změnila barvu z šedé na růžovou a omládla o 10 let. Na úklid čekárny padly 3 hodiny. Byla tam zažraná ještě předválečná špína. Kousek rezavého plechu, na kterém bylo modrou olivou barvou napsáno semenovka, upevnil Alexandra na jedné straně a teď visela rovně. Nech to tak zatím dočasně zůstane, až opravíte celou stanici, tak pověsíte novou. Slibujete? Slibujeme, řekl radostně Děcuk. Ano, Kolko, obrátil se k synovi pro podporu. Jasán, potáhl vločkovitým nosem a potvrdil Kolka. Skoč za mámou a přines nám oběd, přikázal Děcuk. Obědvali v jeho pracovně ve dvou. Chlapec se najedl doma. Děcuková žena jim poslala hrnec kaše z kukuřičné mouky, kousek kozího síra a sklenici kompotu. Moje žena dělá sír sama, máme 4 kozy, ty nás drží. No, jako nádražáci máme jak já, tak Vítka příspěvek a prostřední synové Vasily s Dimitriem jsou ve městě. Učí se na pomocníka strojvůdce, byl by hřích si stěžovat. Nejstarší zahynul v 41. Také se učil na pomocníka strojvůdce, náš Vánička. Jeho oddíl vybombardovali. Ale my jsme dosud živí a máma pro něj pořád pláče. Ona bude vždycky plakat. Moje máma celou dobu, co mě čekala z fronty, plakala. A můj muž je pohřešován. Ztratil se tady v této oblasti. Demobilizovala jsem se nedávno. Ještě to není ani rok. Pracuješ ty v nemocnici? Ne, jako laborantka v institutu. Dáme si čaj s opravdovým cukrem, nebo kompot? Čaj, jmenuji se Alexandra. A já jsem Alexandr, po tátovi Ivanovič. Tak to jsme jmenovci, zaradovala se. Zdá se mi, že když se na tebe dívám, a tak přemýšlím, že jsi moje příbuzná, řekl rozpačitě Děcuk. Děkuji, cítím to podobně. Popili čaj ze spařených bylinek a opravdovým sekaným cukrem. A jestli dovolíte, ještě vám uklidím na dvoře. Tak jo, jsi jako ta moje, také neposedí. A když sedí, dělá něco rukama. Mám takovou mámu, usmála se Alexandra. Děcuk potáhl nosem, na kterém měl rudé žilky. Že by to byl smraďoch? Cítím to. Stepní vítr nese zápach zdaleka. Na čich si nemohu stěžovat, ale nic necítím. Okénko je zavřené, tak to necítíš, pojď ven. Vyšli na kryté zápraží stanice. I když se den chýlil k večeru, stále byl žár, pouze žhavé vedro se změnilo na těžké dusno. Daleko na jihu se odervala z popelavého horizontu černá tečka. Zároveň z té strany zavál suchý vítr a přinesl lehký zápach síry. Teď to cítím, řekla Alexandra, ale dá se to snést. No, souprava je ještě Bůh ví kde, ale až se bude blížit, měli bychom radši utéct, vyjádřil se Děcuk. Hodinu dvě si ji budou předávat a načucháme se až do zblbnutí. A jak žijí ti lidé, co pracují se sírou? Zeptala se naivně Alexandra. Děcuk na ně úkosem pohlédl. S odporem nasál nosem s každým porivem větru sílící zápach síry. Nežijí dlouho.
Když vagóny se sírovou rudou přijeli do stanice, bylo zřejmé, nakolik měl Děcuk pravdu. Dej si cop k ústům a nosu, jako si dávám kapesní, poradil jí. Když se nakonec změnila posádka a Alexandru provedli přes kabinu parní lokomotivy do tendru, měla dojem, že je v podsvětí. Od slunce dožavený železný vagón, zápach síry, uhlí a tma. Nebojte se, řekl pomocník strojvedoucího Vítka Děcuk. Hned otevřu ventilačky a bude světleji. Jak se hneme? Sírový zápach půjde dozadu proti směru větru. Ale že uhlí voní, toho se načicháte dost. Mladík se choval k zajícovi Alexandře opatrně. Otec mu dal očividně dobré instrukce. V bedně je určitě jak matrace, flanelové polečený, tak slaměný polštář. Natáhněte se. Dobře se vyspěte a k ránu dorazíme do Moskvy. Támhle je pitná voda. Támhle v nádrži voda na mytí, stačí otevřít kohoutek. Támhle je vědro a také ventilačky jsou velké. S Lukem otevřel dvě ventilačky na zástrčku, aby vagónu skutečně bylo téměř vidět. V každém případě bylo možné věci rozlišit a všechno najít. Souprava se brzy vydala na cestu a ukázalo se, že tender není pod světí, ale místo, které je možné obývat, když se smíříte se zápachem síry, uhelného prachu a hlukem. Ve velké dřevěné krabici si Alexandra rozeslala matraci. Pod hlavu si dala pošlář naplněný slámou, který byl dávno prosycený uhelným prachem, a s dekou v nohách prakticky okamžitě usnula. A ani hluk, ani uhelný prach, ani zápach síry, který se do tendru dostával na krátkých zastávkách nebo tam, kde vlak čekal, nic Alexandře nepřekáželo, aby spala. Ve 3 ráno se vzbudila tím, že začalo být chladno a bylo potřeba se přikrýt flanelovou dekou. V otevřené ventilačce na tendru již šedl úsvit a souprava jela vzdáleným podmoskovým. Alexandra se dostala domů brzy ráno. Zastihla mámu u pumpy v hlubině dvora, kde máchala prádlo. Pomohla jí ho pořádně vyždímat a odnést domů v pozinkovaných neckách. Malé prádlo rozvěsili po místnosti na speciálně natažené šnůře u zdi, dál od vchodu a 4 prostěradla a 3 povlaky na telefonní drát, natažený mezi správcovnou a starým topolem. Mělo to tu výhodu, že při otevřených dveřích správcovny bylo prádlo na telefonním drátě vidět, což znamenalo, že bylo pod plnou kontrolou. Byla taková doba, že nejen povlečení, ale i starý hadr na podlahu nešlo nechat bez dozoru. Zatímco se Alexandra převlékala z cesty, máma připravila čaj. Mami, tady jsem přivezla mátu a Dobromysl na čaj, svař je. To je skvělé, že jsi ho přivezla. Samozřejmě ho svařím. U čeho mi řekneš, co a jak, i když je na očích vidím, že moc dobrého toho nebude. Čaj s bylinami byl výborný. A to je všechno. Zakončila Alexandra vyprávění o cestě za hledáním Adama. Všechno. Máma dlouho mlčila. Za stěnou kotelny bylo letní ticho, i ve dvoře byl klid, dokonce ani z ulice sem nedoléhala obvyklá zvonění tramvají. Celý dvůr už osvětlovalo slunce a potichu začínalo únavné vedro, ale ve správcovně měli krásně. Alexandra sebou od Ksenie přivezla nejen mátu a Dobromysl, ale i několik větviček tymiánu, které natrhala ve stepy za osadou a v místnosti to teď hořce vonělo stepí. Dávno jsem nebyla ve stepy, řekla nakonec máma, roztírají z dlaní voňavé tymiánové listí. Představuji si, jaká je tam krása. Artemovi od Nadi bude brzy 5, zve nás. Dej si pozor, ať se neprořekneš o mužovi. Nadě ví, že jsem ho odjela hledat? Jak to mohou zamlčet? Myslím to, že Adama odsoudili. Nemusí to vědět. Nikdo to nepotřebuje vědět. Nenašla si ho a hotovo. Asi máš pravdu, mami. Prokecla bych se. Máš pravdu, bohužel, dodala Alexandra s úšklepkem.
Jsem tak nasátá uhelným prachem z tendru, že ani nepomůže se převléct. Půjdeme spolu do lázní, navrhla máma. V létě a navíc ráno, tam bude více méně volno. Sundáme prostěradla a povlaky, určitě v tom žáru vyschly. A půjdeme. Zítra musíš do práce. A já s Artěmem. Tehdy byly koupelny v bytech vzácností. Většina lidí používala městské lázně. Před válkou fungovalo v hlavním městě 50 městských lázní, ve kterých se mohlo najednou mít 21 tisíc lidí. Samozřejmě byly ještě lázně závodní, tovární, úřední, to je lázně veřejnosti nedostupné. Během války se jejich počet výrazně snížil. Topili tam kvůli nedostatku uhlí, rašelinou ze sučích blat, rejon Južného Porta. Voda v lázních nebyla pokaždé horká, ale teplá. Po válce se rychle vše vrátilo do dřívějších kolejí. Termín koupání obyvatelstva probleskávala v novinových zprávách z komunální fronty hlavního města. Například v roce 1947 podle informací komunálních statistik obyvatelstvo uskutečnilo 49 milionů 321 tisíc koupání. Do jednoho z nich vstoupila matka s dcerou. Nádherně jsme se umyli, řekla Alexandra, když překročila práh správcovny. Je mi po tom tendru, jako bych se znovu narodila. Užij si to, dceruško, řekla laskavě Anna Karpovna. Hlavně se uč. Mami, ty cokoliv řekneš, vždycky to zakončíš, hlavně se uč. To jako Kartágo musí být zničeno. Pojď, ještě ti uvařím čaj z tvé máty a dobromysli, smířivě řekla matka. Nerozčiluj se. Čaj je moc chutnal. Zavářka se povedla velmi aromatická a cukr ještě zdůrazňoval vůni voňavých trav. Ach, mami, kdybys věděla, jaké má děti, jaké mají chlapec a holčička oči, Adamovy oči, tak smutné. Bože, jak moc chci svoje děťátko. Postoupíš do institutu a vdej se. Malinkého ti pohlídám, dokud jsem při síle. Koho si mám vzít, jsem daná. Sašo, chápeš, že to tak vůbec není? Chápu. Pokud je Adam živ a zdráv a vrátí se, stejně budu dětem brát otce. O tom mluvím, řekla tiše matka. Tady není co řešit. A co dáme Artěmovi? Mohu mu například uplést svetr, ponožky, palčáky a ty? Nevím, musím přemýšlet. Poslyš, pojďme mu dát mého oblíbeného Robinsona Crusoe. Je knížka celá? Je. Matka došla k dřevěné bedně u dveří a rychle tam odsud vytáhla velkou knihu, jejíž tvrdé desky byly zabalené do novin z roku 1925. Byla to první kniha, jejíž Sašenka přečetla mámě, která nemluvila rusky. Četli celou první třídu. Mami, tu jsme také přivezli za smetiště? Něco si nepamatuji. Sundávajíc na žloutlé noviny z desek knížky, zeptala se Saša. Je, ta je krásná. Robinson na obalu je takový krasavec. A má na sobě kozí kůže. Na zádech měl zbraň a na hlavě špičatou čepici. Opravdu je ze smetiště? Ne, byla to první a jediná knížka, kterou jsem ti sama koupila, pronesla Anna Karpovna s krásným úsměvem. Tenkrát jsme přijeli do Moskvy jako vysazený na neobydlený ostrov. Najednou jsem uviděla na stánku tuhle knížku a nemohla jsem si pomoci. Naštěstí byly knihy tenkrát levné. Dani teď nejsou drahé. Soudní barevné ilustrace, nádhera, skvělý dárek, milovaná knížka, kmotry pro kmotřance. Napiš tam Tomovi věnování, navrhla Anna Karpovna. Bude to hezká památka a kniha mu zůstane navždy. A Toma učte vývězky, tak než začne číst tuhle knížku, bude mě učit rusky číst a psát. Myslím, že se mu to bude líbit. Rád někoho řídí. Skvěle si to, mami, vymyslela. Paráda. Jo, učíš ukrajinsky a on tě bude učit rusky. Mimochodem, jak mu jde ukrajinština? Výborně, jako nám dvěma. Má absolutní hudební sluch. Mluví skvěle arménsky. A s tátou zpívá arménské písně. Karen je borec. Kdyby nebylo něj,
Naděja by chlapce zkazila. Od té doby, co se Alexandra vrátila z války a začali doma mluvit rusky, Anna Karpovna se na veřejnosti ještě více stáhla do sebe, bála se říct cokoliv, aby z ní vypadlo ruské slovo, a navíc ještě s její bezchybnou výslovností. Konec 11. kapitoly.